Dobrý den, zajímalo by mě, jakou společnost jste přijeli prezentovat na první ročník Mezinárodní konference Bezpečná stavba. Krásný dobrý den. Když se řekne Kimberly Clark, řekne vám název naší společnosti něco? Určitě. Určitě, tak to jsem velmi rád, protože většina zákazníků zná spíš naše obchodní značky, zná naše konzumní produkty a zná nás nejenom jako prodejce, ale jako výrobce, který má dva velké výrobní závody v České republice. Možná, když se řekne Kimberly Clark, tak vám mnohem víc řekne Kleenex, Huggies, Kotex a všechny ostatní obchodní značky Kimberly Clark, které používáme pro prodej v konzumní síti. V České republice máme dva výrobní závody, Kimberly Clark Jaroměř a Kimberly Clark Litovel, a to jsou dva největší výrobní závody v kontinentální Evropě. Pro vaši představu, proč jsme tady dneska na výstavě BOZP? To by mě určitě zajímalo. I nás se ta oblast velmi dotýká. Dotýká se nás z toho pohledu, že v České republice zaměstnáváme 1200 zaměstnanců. 1200 našich kmenových zaměstnanců u výrobních linek na výrobu dětských plenkových kalhotek a na zpracování papíru. Jsou to nebezpečná prostředí s různými potenciálními stupni kontaminace a s různými potenciální stupni rizik. A i pro nás je velmi důležitá ochrana života a zdraví zaměstnanců při práci. Děkuji a můžete mi aspoň představit některé produkty, které jste přivezli na konferenci? Zcela určitě. Společnost Kimberly Clark je vnímaná jako výrobce papíru. Jsme největší globální zpracovatel produktů na bázi papíru a celulózy a samozřejmě náš hlavní obchod probíhá ve dvou produktových řadách. Všechno, co se týká personální hygieny, jsou to dávkovací systémy, papírové ručníky, tekutá mýdla, toaletní papíry a všechno pro použití na personálních toaletách. Naší obrovskou skupinou výrobků jsou ovšem průmyslové utěrky. Když se řekne průmyslové utírání, tak si spousta zákazníků představí bavlněný hadr. Krásně se mu říká česky pudzvol. Ale Kimberly Clark vyrábí něco zcela odlišného. Dokážeme našemu zákazníkovi nabídnout zhruba desetinásobné snížení množství odpadu, zvlášť nebezpečných odpadů, které od něj z továrny budou vycházet. Jsou to průmyslové utěrky na bázi netkaných textilií, papíru, celulózy nebo různých směsných látek. Naše obchodní značky jsou Wipol, Kimtex a Wipolex. Děkuji, to bylo velmi zajímavé a poutavé. Děkuji vám za rozhovor a doufám, že na konferenci se vám bude líbit. Budeme se těšit, krásný zítek, ne?